Atletika u mě vyhrála, protože já jsem se vracela ke sportu po určité době a vlastně je to pro mě naprosto přirozený pohyb, nejpřirozenější. Můžu ho dělat kdekoliv, kdykoliv, i když jedeme na dovolenou, tak já vlastně udělám mnohem větší okruh. Vidím třeba ve městě, že si ho proběhnu. Opravdu dodávám jako i pocit radosti, štěstí, dá mi do toho mýho dne režim nějaký, který já docela potřebuji, zjistila se, že mi funguje. Sport je pro mě, dá se říct, taková životní cesta, životní směr, styl, který mě naplňuje, který mě baví a vlastně přešel plynule z koníčka do zaměstnání, takže mě i živí, takže vlastně jsem šťastný člověk, že dělám, co mě baví. Při tom běhu jsou ty pocity po každý jiný, záleží s jakou myšlenkou do toho běhu jdu. Když mám třeba závod, tak i ten tady je po každý jiný dost často. Nebo úplně nejlepší stav by bylo dostat se do takového tunelu, říká se tomu flow, což se mi povedlo jednou a v tu chvíli člověk nepřemýšlí ani kolik toho ještě má a takhle, ale prostě jenom koná tu aktivitu. A to byl teda super pocit a byl to nejlepší výsledek. Projekt 6 hodin se mi líbí, protože se snažíte zapojit k těm dětem rodinu, rodiče, aby s nimi trávili ten čas, kvalitní čas. Myslím si i, že prostě ta forma toho sportu, když je konají spolu, tak a teda tráví rodina společně čas, ale i se to dá podat hrozně zábavnou formou, můžou se u toho pobavit nejen děti, ale i dospělí a to se mi strašně líbí, takže to, já jsem hrozně nadšená z toho projektu.